Dnešní den byl posledním, kdy jste mohli v rámci festivalu Týden vědy a techniky využít jedinečnou příležitost a naživo vidět unikátní výstavu odkrývající opravdové poklady z mikulčického trezoru. Originální šperky pocházející z období Velkomoravské říše mají mimořádnou uměleckou i historickou hodnotu. Byly získané díky dlouholeté práci badatelů při rozsáhlém archeologickém výzkumu v Mikulčicích. Nálezy pocházející převážně z hrobů vyšších společenských vrstev patří k nejdůležitějším svého druhu ve střední Evropě a byly prohlášeny naší národní kulturní památkou. O vzácných špercích z Mikulčic jsme se chtěli dozvědět více, navštívili jsme proto i přednášku o současném výzkumu v této lokalitě, která výstavu zajímavě doplnila. Oblast kolem Mikulčic byla v období Velkomoravské říše místem posvátným a mimořádným. Zda ale Mikulčice byly opravdu tím bájným velkomoravským hlavním městem, zůstává i nadále záhadou. A kam se vydáme zítra? Navštívíme Ústav makromolekulární chemie a půjdeme na přednášku o globálním oteplování. A co jste si z programu Týdne vědy a techniky vybrali vy?